Ahoj lidi, já se máte. Jo, dneska bude nové video. Jdu se podívat na hru, kterou se tam musím najít. Tady, možná. Nevím, ona jí tam trčila. Nevím. No, tady byli, tady to není, jo, tady. No tak, jo, pozdrav lidi. No, ona se dneska, já nevím, co jde, ale ona dneska má na tý platný den, nevím. Co? Poslední video. No, tak uvidíme. Rozjeżdżamy. Nevím, co se děje. To to vypadá to. Ne, to nechci. Nedívte se. Šutej. No tak. Teď si jdeme zahrát na tu jinou hru. Teda tady možná, nevím. Jo, vám ukážu moje zbraně. Tady jsem si tady... No, její zbraně, tady jsem si teďka vylepšil. Nebo ona si vylepšila. Ona teda si vylepšila, teda se ukázala dneska, nebo tohle, nevím, kde. U to je dávno, je to 2024, to je pravda, ty zbraně? Ne, to jsou už 2028. Ne, ty jsi se to stáhla 2024 a vylepšila si to, je to pravda? Ne, já jsem si to stáhla v roce 2020. Jo, a vylepšila to. 2025. 20. No tady vidíte, zbraň, to je třeba, já vám ukážu úplně ty nejlepší, tady jsou třeba tady bomba. Hej, ty jsi udělala kibidi dojet. Kibidi. Uvidíme, počkej. Pača, já ti to ukážu, kibidi jsi tam udělala. No, ty tam udělala kibidi, okay, kibidi, bomba. Teko en státska přepínáš. Nebo to dejko. Jdeme na další? Ne. Tip. To můžeme. Jdeme na 80. Ona tam dělá bomby a tak. Nevím, co to je, já bombu, ale nevím. No to
hned nehrál to blízky bude. A jo, já jsem to teď... On mě nechci, protože co to zapít? To trénink určeno pro tati. Není, jo. Nedělejte to doma. Za to je namočila. No, ale můžete vybouchnout reálně. Je, tak to bychom tady spolu moc. Může možná. Dáme to semka, zapneme a... No? To co je? My tady... Vyděláme bombu do huby. Co to pil? Ale dnes karty táta se nemůže smlouvat. Už dělám zbraň. Tak se mu můžu vás si napsat tu. Už dělám zbraň. To co? Bomba? To si vyzkoušel. A znovu vybuchne bomba. Hledám. Můžeme se schovat. Šupte, chová. Bomba. Šupte. Tak jo, 2 minuty. Ještě na... Podej, zašudu. Počkejte, ale ty. 7. Šup druhý. To vybouchne. Méďa. Ty to máš, proszę. 2 minuty. 1 minuta. Dvanáct, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne, takhle tak on tam našpraně. Dáme tam ještě více. No, děj. Jinou bombu. Ne, jenom ne. Tam je to jenom na 2 sekundy. Jo. Jestli chceš zkoušet to. Já už mám kopku. Táta nenajde. Tohle to se vybírám všechno. Jebidi. Tak jo. 10 sekund jenom na to první. Víš co? Tak jo. 20. Ne, fakt již 10. 9, 8, 7, 6. Tady. Tak jo. 3, 2, 1. Teď, protože Dane bude 1. 10 minut. Ne, 10 sekund. 10 sekund. Počkejte, já se schovám. Já se to schovám, Lukáš, schovám.
Tak. Počkáme. A za 8 sekund, ty vole. Hele, koukejte. Já si to vybouzne, Ty jsi nás Já jsem svatý na Spotify. No, vem to. Já to mám připojení k sobě. Pomoc. Budu mrtvý. Utíkejte, já budu šel všude. Budu mrtvý. No tohle. Čist. Jak to můžeme dát? Co upívá? Kam? Hej, tam, aspoň se to tak ho nenajdu. Taky, pojďte. To je tablo. A my ode mě nevíme, tady je bomba. Kolik to má minut? Sekund. No, pardon. To je dobrý. Puš mi to. Tak, hodně. Tak a teď se zahrajeme něco jiného. Chňapo. TikTok. A protože nehrajeme. Dobro hraje, tak blížu. 22 kroky. Umře jednou, prohraje. Konec.